V tomto videu si povíme o dvou různých typech zlomků a jak je od sebe rozeznáme. Řekli jsme si, že zlomek je matematický způsob zápisu, který nám pomáhá vyjádřit část celku. Zlomek se skládá ze dvou čísel oddělených čárkou. Horní číslo nad čarou se nazývá čitatel a dolní číslo pod čarou se nazývá jmenovatel. Čáru nazýváme zlomková čára. Zlomek 3/4 nám poté označuje 3 stejné díly z celku rozděleného na 4 stejné díly. Takový zlomek čteme jako 3/4 a můžeme ho znázornit takto pomocí obrázku. Zlomky potom můžeme dělit na dvě skupiny, a to na pravý zlomek a nepravý zlomek. Pravé zlomky jsou takové, kde čitatel je menší než jmenovatel. Tedy číslo nad zlomkovou čarou je menší než číslo pod zlomkovou čarou. Příkladem může být 1/3, 1/2, 3/4 nebo 11/13. Naproti tomu nepravý zlomek je takový, který není pravý. To znamená, že čitatel takového zlomku je větší nebo roven jmenovateli. Příkladem mohou být 4/3, 3/2, 4/4 nebo 19/13. V čem se tedy pravý a nepravý zlomek liší kromě porovnání dvou čísel čitatele a jmenovatele? Liší se tím, že pravý zlomek vyjadřuje část právě jednoho celku. Na obrázku můžeme vidět jeden celek rozdělený na čtvrtiny a pravý zlomek 1/4 vyjádřený jeho vybarvenou částí. Naproti tomu nepravý zlomek je buď jeden celek, nebo část z více, jak jednoho celku. To můžeme vidět na druhém obrázku, kde máme nepravý zlomek 6/4 vyjádřen vybarvenou částí na dvou celcích. Nyní se toto rozhodování procvičíme na úloze číslo 1, kde máme rozhodnout, zda je zlomek pravý nebo zlomek nepravý. V podúloze A máme zlomek 5/4. Protože je čitatel 5 větší než jmenovatel 4, pak je zlomek nepravý. V podúloze B máme zlomek 2/2. Protože je čitatel stejně velký jako jmenovatel, pak je zlomek nepravý. V podúloze C máme zlomek 13/7. Protože je čitatel 13 větší než jmenovatel 7, pak je zlomek nepravý. V podúloze D máme zlomek 34/35, protože je čitatel 34 menší než jmenovatel 35, pak je zlomek pravý. Podobně je to v úloze E, kde máme zlomek 75/100. Čitatel 75 je menší než jmenovatel 100 a proto je zlomek pravý. V podúloze F máme 1354 274 a tedy čitatel 1354 je větší než jmenovatel 1274, tudíž je zlomek nepravý. V podúloze G máme zlomek 0/3, protože čitatel 0 je menší než jmenovatel 3, pak je zlomek pravý. V podúloze H máme zlomek 1/1, protože se čitatel rovná jmenovateli, pak je zlomek nepravý. Tím bychom měli hotovou úlohu číslo 1. Z tohoto videa byste si měli odnést, jaký je rozdíl mezi pravým a nepravým zlomkem a rozeznat pravý zlomek od nepravého zlomku. To je pro toto video vše.